Vážení a milí posluchači, vítám vás při poslechu dalšího zpravodajského pořadu Studia Berlín Svobodného rádia Geopolitan. A hned přejdeme k dnešním tématům. Americká televizní stanice Fox News propouští svého nejúspěšnějšího moderátora Tuckera Carlsona. Macronova neoblíbenost ve Francii nezadržitelně stoupá. Germany, neboli Deutschland, Německo, zůstává žádanou destinací pro žadatele o ekonomický azyl. Podíváme se do USA. DeSantis totiž rozšiřuje zákaz výuky genderové ideologie na všechny školy. No a klimatičtí fanatici v Berlíně způsobují obrovský chaos. Evropská unie připravuje nový migrační pakt. Jedna německá takzvaná politoložka požaduje zrušení manželství, je pro ní totiž pilířem patriarchátu. Zemědělci vyrážejí na barikády. Politika Evropské unie v oblasti klimatu naráží nyní na velký odpor. No a podíváme se taky na energetický přechod. Ideologie se potkává nyní s fakty. A nakonec si povíme něco o digitálním euru. Vyhlášení války bankovnímu systému? Tak a hned se podíváme na první zprávu, která pochází z Ameriky. Americká televizní stanice Fox propouští svého nejúspěšnějšího moderátora Tuckera Carlsona. Tucker Carlson byl konzervativní moderátor na Fox News. Byl také nejúspěšnějším moderátorem v USA a více než jen moderátorem zpráv. Stanice ho nyní vyhodila. Od oznámení tohoto kroku se akcie Fox News razantně propadly. Český mainstream tvrdí, že akcie Fox News se propadly před tím, než byl rozvázán pracovní poměr s Tuckerem Carlsonem. Nicméně tato informace je nepřesná. Opak je pravdou. Tak, Tucker Carlson, provokativní konzervativní hostitel, který byl považován za tvůrce hodnocení pro Fox News, byl vytlačen z této televize. Fox News v pondělí bez vysvětlení oznámil překvapivý odchod svého vysoce hodnoceného hostitele a moderátora, ale lidé obeznámení se situací, kteří nebyli oprávněni mluvit veřejně, uvedli, že rozhodnutí propustit Carlsona přišlo přímo od předsedy Fox Corporation Ruperta Murdocha. Podle osoby obeznámené s diskuzemi se Murdochův syn Lachlan, výkonný předseda Fox Corporation a šéfka Fox News Media Susan Scottová, v pátek pozdě večer rozhodli, že Carlson musí odejít. Fox News Media a Tucker Carlson se dohodli na rozchodu, uvedla televize ve svém prohlášení. Cituji, děkujeme mu za jeho službu televizní síti jako hostiteli a předtím jako přispěvateli. Carlson byl zdaleka nejpopulárnější moderátor na Fox News. Měl průměrně více než 3 miliony diváků za noc se svými konzervativními a kritickými názory na imigraci. Pravidelně vnášel do televize kontroverze, což inzerenti ne vždy vítali. Oslovil nelegální přistěhovalectví přes jižní hranici a jednou dokonce prohlásil, že lidé bez dokumentů dělají národ chudším, špinavějším a rozdělenějším. Carlson vydělal na pravicovém hněvu kvůli imigrační politice. Prosazoval myšlenku, že demokratická imigrační politika je o změně demografie země, jinými slovy nahrazení bílých lidí. Carlsonův odchod otestuje vzorec Fox News, který umožnil nejsledovanějšímu televiznímu vysílání udržet si svou popularitu.
Navzdory personálním změnám v průběhu let zůstala Fox News dominantním lídrem na trhu s velkým náskokem před CNN a MSNBC. Carlsonovo vyhození přichází po jednom z nejúspěšnějších přerodů kariéry v televizní historii. Během rozhovoru pro Newsmax, který byl odvysílán v pondělí večer, bývalý americký prezident Donald Trump řekl, že byl šokován zprávou o Carlsonově odchodu. Cituji, je to velmi dobrý člověk a velmi dobrý muž a velmi talentovaný, jak víte, a měl velmi vysoké hodnocení, prohlásil bývalý americký prezident Donald Trump. Germany, tedy Německo, zůstává žádanou destinací pro žadatele o ekonomický azyl. Mezi preferované cílové země ekonomických žadatelů o azyl a sociálních turistů patří vedle Německa dlouhodobě Dánsko a Švédsko. Obě severské země ale zpřísnily azylovou politiku a od té doby zájem tzv. Uprchlíků klesl téměř na nulu. Nejdůležitější věcí pro uprchlíky, kteří uprchli ze svých domovů před válkou, vyhnáním, ničením a smrtí, je dostat sebe a své blízké do bezpečí. Takovými uprchlíky jsou především ženy, děti, starší lidé a slabí lidé. Toto jsou uprchlíci. Na druhou stranu to, co někdy tajně a někdy otevřeně pašují expresně ze severní a střední Afriky přes Středozemní moře do EU zločineckými gengy překupníků a pašeráků a jejich ochotnými pomůckami různých pochybných tzv. Námořních záchranářů, nejsou uprchlíci. Jsou to silní, pracovití a schopní mladí muži, kteří za cestu Středozemním mořem zaplatili nemalé peníze a kteří si cílové země vybírají podle dostupných možností příjmu. Vedle Germany, tedy německá země, kde mléko, med a strdí a peníze z fondu sociálního zabezpečení tečou hojně, a nikdy nevysychají, byly Dánsko a Švédsko také na prvním místě žebříčku preferovaných destinací pro ekonomické žadatele o azyl. V Dánsku se ale lidé přílivu o něch kulturních obohacovačů rychle nabažili. Rychle přešli z hotovosti na naturální dávky a zpřísnili azylovou politiku. Hle, zájem afrických a asijských azylových turistů o usazení se v Dánsku rapidně poklesl. Stará k migraci slepá, ekosocialistická švédská vláda se držela své politiky nekontrolované imigrace a souvisejícího nárůstu zahraniční a klanové kriminality, dokud švédští voliči toto liberální běsnění neukončí. Zvolili konzervativní vládu střední třídy, která navíc masivně zpřísnila azylovou politiku podle dánského vzoru. Úspěch je patrný po krátké době. Švédsko také zmizelo ze seznamu preferovaných cílových zemí pro ekonomické žadatele o azyl, jak se lze dočíst v článku v mainstreamovém německém deníku Focus. Mladým africkým a asijským mužům tedy zbývá jen spolková vláda, oživená nekontrolovanou imigrací, která stále ochotně nabízí sociální houpací síť s okázalými peněžními dávkami a všestranou lékařskou péčí. To je financováno z peněz, které stát vymáhá od občanů, kteří jsou již tak přetíženi daněmi a cly. Dokud bude spolková vláda na pákách moci, nic se nezmění. Švédsko ukázalo, že změna vlády je jediný způsob, jak se odpoutat od této zavádějící politiky. Je to důkaz toho, že je to naprosto stále možné. Tak a nyní se podíváme do Francie. Macronova neoblíbenost totiž ve Francii nezadržitelně stoupá.
Francouzská veřejnost už nemá ráda prezidenta Emmanuela Macrona, jak ukázaly průzkumy. Téměř 3/4 Francouzů mají o hlavě státu špatné mínění. Emmanuel Macron, prezident Francie, se v současnosti potýká se rekordně nízkou náladou mezi obyvatelstvem, jak uvádí Breitbart. Francouzi jsou s Macronovým vedením nespokojení z několika důvodů, včetně vysoké inflace, nezaměstnanosti a následků koronavirových opatření. Podle čísel, která má k dispozici německá televizní stanice RTL, má o Macronovi pozitivní názor pouze 26% občanů. To je výrazný pokles oproti 46%, kteří měli takový názor loni touto dobou. Mezitím má 41% obyvatel země o prezidentovi velmi špatné mínění a dalších 32% lidí se o neoliberálním vůdci označuje za spíše špatné. Snad nejhorší statistikou pro Macrona je, že 63% lidí v zemi si přeje, aby pokračující protivládní protesty v zemi, z nichž mnohé přirostly v nepokoje, pokračovaly, což naznačuje, že vrchní velitel Francie může být ještě nějakou dobu zapojen do opakujících se stávek a útoků. Opoziční strany případ využívají ke kritice prezidenta a zpochybňování jeho vůdčích kvalit. Zda se Macronovi podaří získat zpět svou oblíbenost, nebo zda jeho působení zastíní další skandály, se teprve uvidí. Macron se možná již dříve nacházel v obtížné situaci, ale páteční čísla ukazují, že Macronova vláda je nanejvýš nejistá. Hlavní politický rival vlády, Rassemblement National Marine Le Penové, zaznamenal nárůst podpory v průzkumech, protože nepokoje v zemi narůstají. Naproti tomu se prezident setkává s výraznými protesty, kamkoliv přijde. Policie nyní zabavuje dokonce i hrnce na vaření případným demonstrantům kvůli obavám, že je použijí k hlasitému narušování veřejných vystoupení francouzského prezidenta. Takže to byla zpráva z Francie a my se nyní podíváme velice krátce do USA. Určitě jste si, vážení a milí posluchači, všimli, nebo jste zaznamenali, že se rozjela v České republice z řad vládních politiků velká diskuze týkající se Maďarska. Ta diskuze se týká toho, proč se Česká republika nepřipojila k žalobě vůči Maďarsku, které tedy údajně diskriminuje LGBT. A je zajímavé, že v USA se dějí podobné věci. Tam totiž DeSantis rozšiřuje zákaz výuky genderové ideologie na všechny školy. Don't say gay, neboli neříkej gay, ve všech školách ve státě, jak uvedl Daily Mirror. Pravidlo, které původně platilo pouze pro základní školy, zakazuje nyní učitelům a zaměstnancům škol diskutovat o sexuálních identitách a orientacích, které nejsou heterosexuální. To má zabránit tomu, aby byli studenti tlačeni určitým směrem. DeSantis se tak vzpírá ideologickému převzetí teorie kritické rasy. Guvernér rozhodnutí obhajoval a zdůraznil, že chce, aby se školy zaměřily na své hlavní úkoly, tedy čtení, psaní a počítání. Zákon Don't Say Gay byl původně zaveden v Tennessee a od té doby se rozšířil do dalších států. Odpůrci to považují za diskriminaci LGBTIQ studentů a krok zpět v boji za rovnost a přijetí. Zastánci tvrdí, že pravidlo pomáhá chránit morálku a hodnoty studentů. DeSantis je jedním z nejsilnějších Trumpových rivalů v příštích prezidentských volbách. Mezi republikány je považován za favorita.
Takže jak vidíte, nejen Maďarsko, ale i mnoho států ve Spojených státech amerických má, řekněme, jiný přístup k LGBT než ten mainstreamový, ale my se o takovýchto případech samozřejmě z mainstreamových médií nic nedozvíme. Pojďme se podívat nyní zpátky do Německa, a to do Berlína, protože zde klimatičtí fanatici způsobují absolutní chaos. Po počátečních potížích došlo v pondělí k nejméně 30 sabotážním útokům klimatických fanatiků. Nejméně 200 lidí bylo zatčeno. Na mnoha místech ztratili občané Berlína trpělivost. Několikrát bylo sanitkám znemožněno dostat se rychle k pacientům. Klimatický teror udržuje hlavní německé město v napětí, jak informují mainstreamová média, například Focus anebo NTV. I když možná nebyla tak rozsáhlá, jak ji předkládali klimatičtí fanatici Letzte Generation, v průběhu pondělka došlo k nejméně 30 dopravním sabotážím způsobených takzvanými lepiči a demonstranty. Nejméně 20 z nich policie rozehnala. Podle berlínského senátora za vnitro bylo údajně na 35 místech v Berlíně zatčeno zhruba 200 lidí. Došlo k výrazným dopravním zácpám a dopravnímu chaosu. Mnoho Berlíňanů se kvůli klimatickým lepičům hodně zlobilo. Došlo k incidentům, kdy někteří občané již nedokázali udržet své nervy na úzdě. Lepkaví borci z Letzte Generation, v překladu poslední generace, chtějí pokračovat ve své činnosti a neustále narušovat provoz. Zdá se, že své aktivity budou i nadále stupňovat. Podle různých průzkumů akceptace tohoto typu klimatického protestu ve společnosti rapidně klesá. Naprostá většina občanů tyto formy protestu zásadně odmítá. Jak informoval Tagesspiegel, v důsledku dopravní sabotáže bylo během nouzových výjezdů zablokováno nejméně 15 sanitek. Záchranáři dorazili k pacientům se značnými zpožděními. A tuto zprávu potvrdila ve své zpravodajské relaci i německá mainstreamová televize RTL. Tak a jdeme dál. Nyní se podíváme na Evropskou unii. Ta totiž připravuje nový migrační pakt. Evropský parlament, jak jsme již informovali, minulý týden rozhodl o zahájení jednání se zeměmi Evropské unie o několika nových návrzích migrační a azylové politiky. Nyní záleží na tom, jak se k němu jednotlivé země postaví. Poté, co globální pakt pro migraci OSN neprošel u všech států, mezi státy, které ho odmítly, můžeme zmínit Maďarsko, Rakousko, Českou republiku. EU nyní plánuje nový pokus o prosazení migračního paktu Evropské unie na evropské úrovni. Zprávy přinesl například mainstreamový deník Stuttgart News, další mainstreamový deník Euronews a podobně. Ale ještě není vše rozhodnuto. Země Evropské unie se zatím nedohodly. V mnoha zemích se vláda a opozice stále snaží najít společný postoj. Nakonec došlo v některých státech, jako je Švédsko, k politickému zvratu. Politickému táboru v EU parlamentu, který prosazuje větší otevření Evropy, vadí nesouhlasná stanoviska některých vlád. Evropský parlament ve čtvrtek rozhodl o zahájení jednání se zeměmi Evropské unie o několika nových legislativních návrzích v oblasti migrační a azylové politiky. S cílem nalézt jednotnou linii je naplánováno celoevropské prověřovací řízení pro uprchlíky, žadatele o azyl a migranty. Státy jako Itálie chtějí silnější kontroly, aby minimalizovali nápor žadatelů o azyl. Kvůli mase žadatelů o azyl v některých regionech již vznikla jakási mimořádná situace.
Tak, to byly zprávy z Evropské unie a jdeme na další. Zemědělci vyrážejí na barikády. Politika Evropské unie v oblasti klimatu naráží na velký odpor. Plány Evropské unie v oblasti zemědělství hrozí, že ve jménu klimatu dojde k masivnímu urychlení zániku zemědělských podniků. Existuje však i velký odpor. Úřady v Bruselu projednávají nové předpisy pro evropské zemědělství, které povedou k tomu, že i s relativně malými zemědělskými podniky bude v budoucnu zacházeno jako s průmyslovými podniky, to jest podobně jako s ocelárnami nebo chemickými závody. Plánované právní požadavky na zemědělce jsou obrovské. Mají pomoci splnit dalekosáhlé cíle formulované ve strategii Farm to Fork. Pojďme se podívat bodově, o co se jedná. Snížení používání chemických pesticidů o 50% do roku 2030. Snížení spotřeby hnojiv o 20% do roku 2030. Snížení prodeje antimikrobiálních látek pro hospodářská zvířata a akvakulturu o 50%. Zvýšit plochu pro ekologické zemědělství z 9,1% z roku 2020 na 25% v roce 2030. Větší chovy hospodářských zvířat musí dodržovat předpisy o čistotě ovzduší a vody platné, pozor, pro těžký průmysl. K tomu dochází v době, kdy válka na Ukrajině otřásla světovými trhy s potravinami a zemědělci v Evropské unii již čelí snižování dotací v rámci společné zemědělské politiky se zkratkou SZP. Podle Evropské agentury pro životní prostředí je zemědělství zodpovědné za 11% celkových emisí skleníkových plynů v Evropské unii. Kromě skleníkových plynů jsou podle bruselských úřadů významnou součástí problému také oxidy dusíku, obsažené v hnojivech a ve zvířecí moči a výkalech. Vysoká koncentrace dusíku totiž způsobuje, že invazní druhy vytlačují ostatní rostliny, což může vést ke ztrátě biologické rozmanitosti. V Evropské unii je 9,1 milionu zemědělských podniků, od velkých průmyslových podniků s tisíci zvířaty až po malé zemědělce s několika kozami. Téměř všude jsou však ziskové marže nízké, jak pro ekologické producenty, tak pro chovatele prasat, kteří jsou vystaveni mezinárodní konkurenci a pro které může i malé zvýšení ceny krmiva znamenat absolutní krach. No a ukrajinská krize je pro zemědělství absolutní katastrofou. Krize na Ukrajině začala přesně v době, kdy Evropská komise představila své cíle Od farmy k vidličce. To je název. Obě zátěže pro zemědělce, přidané ve stejnou dobu, poprvé organizují účinný odpor. Pod tlakem zemědělské lobby odmítly vlády několika členských států Evropské unie návrhy Evropské komise. Nizozemská vláda nedávno zrušila program, jehož cílem bylo uzavřít tisíce zemědělských podniků a snížit tak emise oxidů dusíku. Vláda zastavila tento program v reakci na vznik nového občanského hnutí zemědělců se zkratkou BBB proti plánům Evropské unie, které v březnu zvítězilo v místních volbách. Polsko a Maďarsko v minulých dnech dočasně zastavili dovoz obilí, mléčných výrobků, masa, ovoce a zeleniny z Ukrajiny poté, co si zemědělci stěžovali na levné ukrajinské potraviny. Rostoucí odpor představuje velkou výzvu pro Evropskou komisi, která chce do roku 2050 dosáhnout nulových čistých emisí.
Proč se zemědělci najednou tolik brání? Pro mnoho zemědělců není odpor proti chystaným změnám ničím jiným než otázkou ekonomického přežití. Podle belgického europoslance Toma van den Kendaleereho se tlak na zemědělce stal neúnosným. Cituji, je to množství politik, kterým čelí najednou. Je třeba zpomalit tempo. Pardon, omlouvám se. Citují ho Financial Times. Podle francouzského zdravotního institutu je pravděpodobnost sebevraždy u zemědělců třikrát vyšší než u jiných profesí. Caroline van der Plasová, předsedkyně BBB, na začátku dubna v nizozemském parlamentu řekla, cituji, lidé, kteří nám denně poskytují potraviny, jsou označováni za násilníky na zvířatech, traviče, ničitele půdy a znečišťovatele. Počet zemědělských podniků v EU se od roku 2005 snížil již o více než třetinu. Průměrný zemědělský podnik se sice zvětšil, ale roční příjem zůstává trvale nízký a činí jen zhruba 20 000 eur na osobu. Tři čtvrtiny všech zemědělských podniků jsou rodinné a mají ještě nižší průměrný příjem. To vysvětluje, proč tolik zemědělských podniků v posledních 10 letech skončilo. Bram van Hecke, který pracuje na rodinné mléčné farmě nedaleko Ostende v Belgii, řekl FT, že směrnice EU o znečištění dusíkem, která vyžaduje, aby zemědělci používali systém GPS pro rozmetávání hnoje a nehospodařili v okruhu 5 metrů od vody, stojí jeho farmu 10 až 15 tisíc euro ročně. Cituji, kvůli směrnici přicházíme zhruba o 4 hektary. No a menší produkce samozřejmě znamená dražší potraviny. V roce 2021 Evropská unie vyvezla zemědělské produkty v hodnotě 197 miliard eur a dovezla zemědělské produkty v hodnotě 150 miliard eur, což vedlo k přebytku 47 miliard eur. Politika Evropské unie se rovná nižší produkci v zemědělství. Od spotřebitelů se zřejmě očekává, že za potraviny zaplatí více nebo budou jíst méně. Přes veškerý odpor předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyenová tempo tvorby politiky nespomaluje. Po začátku konfliktu na Ukrajině však Brusel alespoň umožnil zemědělcům pěstovat krmiva na 10% půdy, která ve skutečnosti musí zůstat neobdělaná pro obnovu, aby měli nárok na dotace. Pozastavil také pravidla pro střídání plodin. Pokud jde o strategii z farmy na vidličku, jsou to členské státy, kdo ji brzdí. Návrhy Evropské komise může 27 členských států měnit a ty ambiciózní cíle komise bod po bodu zabrzdily. Kritizovali například skutečnost, že se má brát v úvahu pouze množství použitých chemických látek, ale nikoliv jejich toxicita. Kromě toho členské státy vrátily komisi k novému posouzení dopadů plošné omezení pesticidů. Kritizovali komisi za to, že chce zavést stejné přiměřené omezení pro všechny země, místo aby zohlednila výchozí situaci každé země. Například Nizozemsko v současnosti používá mnohem více pesticidů než Polsko. No a Evropská unie se v nové směrnici dopustila velmi trapné chyby. Komise v únoru přiznala,
že při revizi směrnice o průmyslových emisích, která požaduje, aby větší chovy hospodářských zvířat dodržovaly předpisy o čistotě ovzduší a vody, které již platí pro těžký průmysl, se při loňském předložení návrhu zmýlila v číslech. Prahovou hodnotu pro splnění požadavků stanovila na chovy prasat, drůbeže a skotu s nejméně 150 dobytčími jednotkami a uvedla, že se to bude týkat pouze 13% komerčních farem v Evropě. Výpočty však vycházely z údajů z roku 2016. Když byla studie revidována na základě údajů z roku 2020, ukázalo se, že by bylo postiženo 6 z 10 drůbežářských a prasečích farem. Zákon o vytvoření právně závazných cílů ke zvrácení zhoršování životního prostředí, který byl v loňském roce rovněž navržen v rámci iniciativy Farm to Fork, se setkává s odporem, protože by vedl ke ztrátě zemědělské půdy. Například by se obnovovala odvodněná rašeliniště. Cílem je do roku 2030 přijmout opatření k obnově přírody na nejméně 20% pevniny a mořských oblastí. Samostatné právní předpisy na omezení odlesňování byly v loňském roce zamítnuty také v zemích, jakými jsou Švédsko a Finsko, které získaly koncese umožňující jim pokračovat v obhospodařování dřevařských plantáží. V červnu bude schválena poslední část balíčku Farm to Fork, zákon, který bude po zemích požadovat, aby monitorovali a zlepšovali stav své půdy. Přibližně 16 ministrů zemědělství Evropské unie v lednu napsalo do Bruselu dopis, v němž kritizovali, že opatření mohou vést k opuštění zemědělské a lesní půdy. Cituji: To bude mít s největší pravděpodobností negativní dopad na potravinovou bezpečnost, dodávky obnovitelných surovin pro dřevostavby nebo bioekonomiku a obnovitelné zdroje energie, jako je místně dostupná biomasa, jak citují FT z patřičného dopisu. No a může Evropská unie uklidnit protesty penězi? Komisař Evropské unie pro zemědělství Janusz Wojciechowski již vyzval k navýšení finančních prostředků na společnou zemědělskou politiku, protože inflace snížila reálnou hodnotu dotací. Na společnou zemědělskou politiku připadá pouze žádná celá 4% hrubého domácího produktu Evropské unie, aby byla zajištěna potravinová bezpečnost, bezpečnost životního prostředí a bezpečnost klimatu, jak tvrdí. Food Drink Europe, evropská organizace zastřešující potravinářský průmysl, napsala v březnu von der Leyenové dopis, v němž ji žádá, aby část miliard eur z dotací na ekologický přechod vložila právě do zemědělství. Stejný požadavek vzneslo několik členských států, které v této souvislosti upozornili na to, že zvýšené úrokové sazby výrazně prodražují potřebné investice. Takže to byl příspěvek, který se týká zemědělství, a jdeme na další zprávu. Energetický přechod. Ideologie, která se potkává s fakty. Referendum o klimatu 26. března neuspělo, přestože zelení v Berlíně vedli masivní reklamní kampaň. Co ale vlastně znamená klimaticky neutrální? A co se často skrývá za všemi těmi voláními po větším množství solární a větrné energie? Ve Francii hoří popelnice a radnice, v Izraeli se téměř hroutí stát, v Nizozemsku protestují zemědělci a na Ukrajině? Cože se to stalo na Ukrajině? Ach ano, je tam válka. Nevadí, v Berlíně občané hlasovali o něčem mnohem důležitějším, o naší budoucnosti. Přesněji řečeno,
kdy chceme konečně přestat ničit naší budoucnost v roce 2030 nebo až v roce 2045? Dobře, vtipy a sarkazmus nyní stranou. Věc je opravdu vážná, ale z jiného důvodu. Takže co se stalo? O víkendu v Berlíně před několika týdny neprošlo referendum. Otázka zněla, zda má být město klimaticky neutrální o 15 let dříve, tedy v roce 2030. Předcházela tomu masivní reklamní a mobilizační kampaň zelených, SPD, klimatických nalepovačů z letzte Generation a samozřejmě nechyběly ani Friday for Future. Stále to však nestačilo, přestože se nacházíme v baště probuzených zelených a radikální levice. A pokud to nefunguje ani tam, nebude to pravděpodobně fungovat nikde. Většina hlasovala proti návrhu. Výsledek hlasování opět zcela jasně podtrhuje, že se... Jedná jen a pouze o menšinu. Na síti jsou nyní lidé jako Luisa Neubauerová zasypáváni zlobou. Jakoby radikální menšina terorizovala umírněnou většinu svými přehnanými požadavky. A oni se zase brání a obvinují své odpůrce z toho, že jsou fosilní cynici. Je třeba si ujasnit něco velmi zásadního. Všichni si myslíme, že čistá energie je super. Nikdo, absolutně nikdo, nemá rád znečištěné ovzduší, špinavé řeky a znečištěné životní prostředí. Co vlastně ale znamená klimaticky neutrální? Každý by chtěl mít hodně energie a skutečně hodně čisté energie. Tohle je tedy jiná otázka, jak získáme čistou energii a co děláme právě teď? Předem tedy jedna věc, co vlastně v angličtině znamená climate neutral, CO2 neutral nebo carbon neutral. Když se blíže podíváme na definici těchto pojmů, zjistíme, že je to pěkná hloupost. Neznamená to nic jiného, než že chceme uvést emise a absorpční kapacitu přírody do rovnováhy. Především Německo od 90. let výrazně snížilo emise CO2, jak je vidět z následujícího nebo z přiloženého grafu, který vám potom taktéž předložíme. A to díky lepším technologiím, filtrům a účinnějším systému. Obdobně je na tom i Česká republika. Šapo! Ani města plná sazí, jak tomu bylo v 60. letech minulého století, dnes již nenajdeme. Místo toho máme nyní spoustu větrné a sluneční energie. Ale co vlastně potřebujete k sestavení těchto zařízení? Začněme solárními články, odkud se berou materiály pro přechod na novou energii. V současné době pochází 80% všech solárních článků, odkud jinut než z Číny. Jak se to vlastně může stát? Vzpomínáte si na Solar World, bývalou jakousi naději německého průmyslu, a přesto v roce 2017 zkrachoval. Důvod? Konkurence z Číny byla prostě příliš levná. Přesto byl Solar World dlouhá léta dotován z peněz daňových poplatníků. To znamená, že jsme vlastně pomohli financovat solární průmysl v Číně a pomohli mu k úspěchu. Jak se solární články v Číně vlastně vyrábějí? Tak, já se omlouvám. Tak, nejméně 60% pochází z oblasti Xinjiang. Prosím, kde? Xinjiang se nachází na severozápadě Číny a je, to jest, byl obýván Ujgury. Od roku 2014 jsou však zavíráni do převýchovných táborů a jinak se s nimi
všemi. Ježiš. Já se omlouvám, mám tady trošičku, mi to poskakuje, chviličku vydržte. Tak. Obývání tedy Ujgury a od roku 2014 jsou však zavíráni do převýchovných táborů a jinak se s nimi všemi možnými způsoby špatně zachází. Porušování lidských práv je takové, že odborníci, jako je výzkumník Adrian Zenz, hovoří o kulturní genocidě. Na tomto místě lze vřele doporučit knihu Ein Volk verschwindet od novináře Filipa Matese. Mnoho z přibližně 7 milionů Ujgurů musí vykonávat nucené práce a analytici se domnívají, že je tomu tak i v případě solárních článků. Mimochodem, nyní americký zákon o našich dodavatelských řetězcích začíná právě tam. Dobře, těžká věta, ale v extrémním případě lze říct. Na našich, tedy německých, solárních článcích je krev. Ale to zdaleka není jediný problém. Tady to začíná, protože bez baterií a skladování energie jsou nám obnovitelné energie málo platné. Klíčovým slovem je temná krize. Vítr a slunce nesvítí vždy. Elektromobily však také potřebují baterie. A k jejich výrobě je zapotřebí celá řada kovů. Tak, vážení a milí posluchači, to bylo k tématu týkajícího se Číny a týkajícího se té takzvané čisté energie, která vůbec čistá není. A my si nyní dáme krátkou přestávku, než se pustíme do poslední zprávy. Takže chvilinku mi vydržte. Tak, vážení a milí posluchači, po kratoučké přestávce jsem opět zpátky. A mám tady poslední zprávu pro ty, kteří se zajímají o finance a o vývoj digitálních měn. Digitální euro, jedná se snad o vyhlášení války bankovnímu systému? Plánované zavedení digitálních měn centrálních bank by mohlo mít pro menší finanční instituce zničující důsledky, jak ukazuje studie družstevních bank. Je zánik malých bank snad dokonce záměrný? Plánované zavedení digitální měny centrální banky vyvolává minimálně v německém bankovním prostředí nervozitu. Protože pokud by příliš mnoho klientů chtělo používat pouze digitální euro a celá věc by byla technicky proveditelná, nespočet malých bank by se mohl v krátké době stát nelikvidními. Vyplývá to z průzkumu, který mezi 714 bankovními společnostmi provedl Spolkový svaz lidových a bankovních bank se zkratkou BVR. A o němž poprvé informoval deník Handelsblatt. Podle studie by v případě, že by si každý klient chtěl vyměnit několik tisíc eur za digitální peníze centrální banky, pouze 56 družstevních ústavů by bylo stále schopno udržet zákonem požadované likviditní rezervy. Digitální bankovní run by měl zničující důsledky pro malé banky a pro ekonomiku. Sdružení popisuje následné dopady zátěžového scénáře jako jednoduše zničující. Ve scénáři BVR chtějí všichni klienti převést 3000 eur ze svých vkladů na digitální peníze centrální banky. Dokud jsou prostředky zákazníků na bankovním účtu, jsou pro banku považovány za likviditu. Je tomu tak proto, že z právního hlediska jsou bankovní zůstatky
půjčkami od zákazníků bance. Pokud jsou však zůstatky převedeny na digitální eura, stávají se pohledávkou zákazníka vůči Evropské centrální bance a banka o nich již nemůže účtovat jako o likvidních aktivech. U naprosté většiny postižených bank nebyla likvidní rezerva v zátěžovém testu dostatečná k tomu, aby se vyrovnala s odlivem finančních prostředků. V důsledku toho by museli získat peníze jinde za horších podmínek, například získáním dalších klientských vkladů prostřednictvím vyšších úrokových sazeb. Je pravděpodobnější, že postižené družstevní banky rychle omezí poskytování úvěru do té míry, aby mohly opět splnit regulatorní kapitálové ukazatele. To by vedlo k úvěrové krizi a vyšším úrokovým sazbám, což by tvrdě zasáhlo zejména menší podniky. Zejména v Německu, kde jsou úvěry místních spořitelen a družstevních bank důležitou páteří financování malých a středních podniků. Trh s dluhopisy je zde málo rozvinutý a pro malé podniky sotva použitelný. Výpočty bankovní asociace představují první konkrétní posouzení možných důsledků digitálního eura pro družstevní bankovní systém. Studie však vyvolala i kritiku. Někteří finanční experti považují scénář za přehnaný. Sama bankovní asociace připustila, že run na digitální banky je extrémním scénářem. V analýze scénáře se mimo jiné předpokládalo, že všichni aktivní soukromí klienti mají v první řadě bankovní zůstatek ve výši alespoň 3000 eur. Ve skutečnosti tomu tak není, a proto jsou odtoky pravděpodobně nadhodnocené. Navíc je sporné, proč by všichni klienti měli najednou vyměnit tříciferné částky za peníze centrální banky. Digitální peníze centrální banky prakticky nikdo nepotřebuje. Proč by měl být o vládní kryptoměny takový zájem? Důvěra v tradiční banky je sice pošramocená, ale důvěra v centrální banky byla nabourána už dlouho a vysoká inflace v posledních 2 letech ji jen dále podkopala. Od chvíle, kdy se objevily první myšlenky na CBDC, digitální měny centrálních bank, se objevovala kritika skutečně jen ze středu společnosti. Ta se netýká ani tak zdraví bankovního prostředí, jako spíše dystopických možností kontroly takové měny centrální banky. Jasné zastánce lze nalézt téměř pouze ve státních institucích a na straně profitujících korporací, jakými jsou Google nebo Amazon, které mají pomoci s budováním platební infrastruktury a na oplátku jim bude v budoucnu jistě umožněno využívat spoustu dat. Boj proti praní špinavých peněz nebo snižování ekologické stopy je obvykle jen záminkou pro větší kontrolu občanů dodržujících zákony, a nejinak tomu bude i v případě státní digitální měny. Neexistuje ani předpokládané zvýšení efektivity. V době globálně akceptovaných kreditních a debetních karet, přímých převodů a nesčetných platebních aplikací, od PayPalu a Google Pay až po nabídky malých fintechů, nikdo k urychlení plateb přímý clearingový účet u centrální banky opravdu nepotřebuje. Skutečným důvodem pro zavedení CBDC, tedy digitální měny, je digitální kontrola. Jsou důvody pro zavedení CBDC ve skutečnosti především dystopické? Jde jen o totální dohled nad všemi platebními transakcemi? Nedávná odhalení tomu silně nasvědčují. Šéfka Evropské centrální banky Christine Lagardová nedávno naletěla ruskému volajícímu, který se vydával za ukrajinského prezidenta Zelenského. V rozhovoru měla říci následující o digitálním euru. Cituji, digitální euro je na dobré cestě. Naším cílem je sledovat všechny transakce. Bude existovat kontrola. Ve stejném rozhovoru Lagardová uvedla do hry budoucí hotovostní strop ve výši pouhýho 1000 eur.
Šéfka Evropské centrální banky také v oficiálním prohlášení připustila, že centrální banky ztratí kontrolu nad měnovým systémem, pokud nepřejdou na vlastní digitální měnu. Pokud by občané museli být nuceni otevřít si peněženku nebo účet Evropské centrální banky kvůli nízké akceptaci, mohlo by se tak stát například prostřednictvím daní a sociálních dávek. Digitální euro by se také mohlo používat pro platby mezi státem a jednotlivci, například pro výplatu sociálních dávek nebo placení daní, jak říká výkonná rada centrální banky. Digitální peníze centrální banky už nejsou konspirační teorií. Na celém světě již 11 zemí zavedlo digitální verze svých měn, včetně Číny, Singapuru, Venezuely a Tuniska. Některé jsou stále v pilotním provozu a více než 100 zemí na nich pracuje. Přední mezinárodní platební systém SWIFT nedávno informoval o úspěšném testu digitální měny pro přeshraniční platby. Rozsáhlého terénního testu se zúčastnili mimo jiné velké banky HSBC a UBS a Bundesbank. Evropská centrální banka na podzim 2021 zahájila dvouletou fázi studie. Jejímž cílem je určit základní rysy digitálního eura a společně s národními centrálními bankami otestovat, jak by digitální peníze centrální banky fungovaly v praxi. V tiskové zprávě z 16. září 2022 Evropská centrální banka oznámila, že za tímto účelem spolupracuje s 5 externími společnostmi, včetně společnosti Amazon a Worldline. Letos v říjnu se má rozhodnout o podobě digitálního eura. Zavedení eura bude pravděpodobně trvat další 3 roky. Očekává se, že Evropská komise brzy předloží legislativní návrh. Tak, vážení a milí posluchači, to je z dnešních zpráv ode mě vše. Já vám přeji příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia a budu se s vámi v pátek v 19 hodin těšit, opět těšit naslyšenou.